Nemusíte se stydět, můžete klidně podpořit pořadatele z jednoho z kol brdské ligy. Kdo se ujme pořádání, je borec. Sám jsem si to vyzkoušel. Počkáme si na zhodnocení a víme, že pokus je platný, drobné komplikace tam byly, ale 20-51 pro Broumy, nalevo 19-29 na terči pravém, 20-51 tedy Broumy do základního kola.